Určení naměřené hodnoty analogovým měřícím přístrojem. Přiměřením analogovým měřícím přístrojem je důležitý pohled na ručičku přístroje. Na ručičku se musíme dívat kolmo. Správný úhel pohledu je, když je ručička co nejtenčí. V tomto okamžiku se díváme na ručičku kolmo. Některé měřící přístroje mají stupnici se zrcátkem. Správný úhel pohledu je, když se ručička kryje se svým odrazem ve zrcátku. Pro určení naměřené hodnoty musíme znát úhel alfa, který svírá ručička a počátek stupnice. Úhel udáváme v dílkách. V našem případě je úhel alfa 55 dílků. Dále musíme znát rozsah měřícího přístroje. Zvolený rozsah je 6 voltů. Rozsah znamená většinou, jakou maximální hodnotu můžeme změřit. Na rozsahu 6 voltů je maximální možná měřená veličina 6 voltů. Můžeme tedy měřit na tomto rozsahu plynule od 0 voltů do 6 voltů. Dalším potřebným údajem je délka stupnice. To znamená, na kolik dílků je stupnice rozdělená. V našem případě je stupnice rozdělená na 60 dílků po dvou dílkách. Naměřenou hodinu určíme podle tohoto vztahu. Naměřená hodnota se rovná rozsah lomeno délka stupnice krát výchylka ručičky alfa. Do vztahu dosadíme za rozsah 6. Za délku stupnice 60 a za výchylku alfa 55. Naměřená hodnota je 5,5 voltu.